Sucho v krajině se v poslední době stává často diskutovaným problémem. Tyto klimatické změny totiž mimo jiné způsobují právě požáry, které teď sužují i Českou republiku. Jak krajině i zemědělství pomoci řeší v Centru polymerních systémů Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně už od roku 2019. V rámci projektu, který finančně podpořilo Ministerstvo zemědělství a na kterém spolupracujeme s výzkumným ústavem lékárenským a výzkumným ústavem meliorací a ochrany půdy a jednou komerční lékárnou, se zabýváme využití syrovátky pro přípravu tzv. Agrohydrogelů, což jsou vlastně chemicky 3D polymerní sítě, čili pořád pracujeme s polymery. A tyhle ty hydrogely mají tu vlastnost, že jsou schopny vázat významné množství vody do své struktury. Na trhu už samozřejmě seženete komerční hydrogely, ale ty jsou většinou na bázi ropných produktů a jejich rozložitelnost a nezávadnost je diskutabilní. Proto se výzkumníci zabývali vývojem ekologicky šetrné varianty, která by byla vyrobena z přírodních, plně rozložitelných a nízkonákladových surovin. A tou je právě syrovátka. Proces funguje tak, že smícháme syrovátku s vybranými druhy celulózy, které následně smícháme s kyselinou citronovou, což je takové přírodní síťovadlo, a prostřednictvím chemických vazeb mezi deriváty celulózy a kyselinou citronovou vzniká stabilní hydrogel, který má tu schopnost pojmout a zadržet vodu. Hydrogely lze připravit v podobě prášku, krystalků, gelu nebo granulí. Ty se aplikují do půdy před sedbou. Možné je také přidat gel přímo ke kořenům. V tom posledním roce řešení nás čeká, řekněme, převedení té vyvinuté technologie do toho, kdyby praktického měřítka. Čili očekáváme, že budeme schopni poloprovozně vyrábět tyhle materiály a budeme schopni nabídnout komerčním partnerům pro jejich uplatnění v praxi. Aplikací syrovátkového hydrogelu lze přispět ke zvýšení retenční kapacity o 30 až 40% a zadržení dešťové nebo závlahové vody v půdě až o 50%. Má také pozitivní vliv na růst rostlin, zejména při nedostatku vody. Před vstupem do zámku vás přivítá průvodkyně. Jako první si můžete prohlédnout kopii světoznámého autoportrétu Járy Cimrmana, známou jako Mistrovo poprsí. Během exkurze se dozvíte, že se tento všeuměl narodil ve Vídni. Byl geniální český vynálezce, dramatik, skladatel, porodní dědek, filozof a gynekolog samouk. O jehož existenci se dodnes vedou spory. Muzeum bylo otevřeno už v roce 2010. Zasloužil se o to místní cimrmanolog Stanislav Vacek. On při svém bádání zjistil, že Jára Cimrman při své cestě z Vídně na zemskou bránu, kterou chtěl uzavřít, tak se zastavil i tady u nás v Letohradě, tehdy v Kyšperku. Obdivovat můžete lžíci hladomorku, která zabránila hltání polévky, nebo přenosnou značku používanou spíš na ukázání špatného směru cesty. Jeho dílem je i klimatizační přístroj. Spouští se vhozením 5 koruny. K vidění je i lyžařská brzda Harach. Protože v té době sjezdy z kopců do údolí působily značné potíže, proto mistr Lískou dlouhou tyč upravil tak, aby se s ní dalo snadno a účinně brzdit. Připevnil na ní staré sedlo z kola, nasedl a pohodlně sjížděl do údolí. Prohlédnout si můžete také světničku, která pochází z Vídně. Je z bytu, kde malý Jára Cimrman vyrůstal se svými rodiči, ale bohužel naše muzeum nemělo dostatek financí, tak máme zatím zakoupenou pouze polovinu světničky. Když říkám polovinu, je to doslova polovina, takže polovina postele, židle, stolu a tak dále. Jára Cimrman se považuje za vynálezce kolíčků na prádlo. Jeden z nich je určen pro těžké látky. Díky silnému pérku byl ale pro běžné pradleny nepoužitelný. Dnes jasně můžeme zodpovědět, kdo je vynálezcem dnešních dronů. Jedinečný model létajícího stroje všemi směry se pohybujícího můžeme vidět zde u stropu. V Letohradu jsou k vidění i další mistrova zákoutí. Už v roce 2004 jsme odhalili sochu Járy Cimrmana, která je na terase zámku. A v roce 2012 byla pojmenována ulička, která spojuje ulici Jilemnického a ulici Ústeckou jako Cimrmanova ulička. Muzeum a světnička Járy Cimrmana jsou během léta otevřeny každý den, včetně pondělí a víkendu od 9 do 17 hodin. Pokud byste si rádi užili komentovanou prohlídku v doprovodu kaplanky, ta je vám k dispozici na objednání každé úterý a čtvrtek v 11 nebo ve 14 hodin až do konce srpna. Někde padají peníze z nebe.
Jak asi vypadala letní Ostrava před 100 lety, zasnili se producenti akce a rozhodli se dopřát malou ukázku sobě i publiku. Jak? Pestrým mixem módy, uměleckých produkcí i ukázek běžného života. Četníci a vojáci v dobových kostýmech, flašinetáři, pošťáci, pouťová střelnice nebo lazaret. Nabízenému kulinářskému sortimentu ovšem vévodí káva, která dala akci jméno. Máme tady samozřejmě připravený hudební doprovod, bude to swing, Dixieland a zase swing. A jak jste momentálně slyšeli, tak také dobová střelba. Určitě mám dojem, že Komenského sady jsou předurčené tady k těm akcím, protože vznikly za první republiky a pokud jsem stačila zaregistrovat v nějakých starých dobových fotografiích, kalendářích nebo v literatuře, bylo toto skutečně místo scházení se, dalo by se říct, ostravské smetánky. Napadej mě galantně muži, Oldřich Nový, krásné roby, krásní lidé, ale bohužel i taky bída, trošičku sociální nespravedlnost, ale myslím si, že na to všechno se dá zapomenout. A dneska prostě vzpomínáme na první republiku jako na období nonšalance. Ikonou první republiky loni byla a letos stále je Lenka Kocířová, která sem přináší onen elegantní závan. Není to ovšem na Ostravu příliš moc? Není. Ostrava, to bylo pro Ostravu kdysi normální a Ostrava si to zaslouží, protože nejenom měla éru hornickou slavnou, železárenskou, ale prvorepublikovou, kdy opravdu tady bylo v každé obci 6 modistek, krejči byli, obuvníci byli a kavárny byly plné lidí v kloboucích, ve smokinzích, v cylindrech a to jakoby se zapomnělo a lidé o tom jakoby ani neví. Kdo jen trochu zná tvořivý a invenční potenciál Ostravanů, toho určitě nepřekvapí samozřejmost, s jakou se do té hry na první republiku zapojili. Jak citlivě i rafinovaně dovedli reflektovat ducha a étos doby, kdy se lidé ještě titulovali milostivá paní, potažmo vážený pan. Kamarádi, kteří dlouho přesvědčovali sportovního nadšence Miroslava Štrunce z Kinšperku nad Ohří, aby ukázal veřejnosti svou sbírku vztahující se k olympiádám a sportu obecně, nakonec oslavili úspěch. Vernisáž výstavy s příznačným názvem Pod olympijskými kruhy se uskutečnila v přízemí Panského domu za přítomnosti řady občanů města i okolí v úterý 12. července. Já jsem běhal hlavně střední tratě 800 a 1500 metrů. Na kilometr jsem dlouho držel krajský rekord. Pak jsem vytvořil nejlepší československý výkon veteránů v houšce. A co tak bych zdůraznil, nejvíc bylo, že jsem vlastně vytvořil v historii nejlepší čas v rozběhu na 1500 metrů na mistrovství republiky v Brně v roce 1961. Stále je aktivní sportovec, je to samozřejmě občan, který dlouhodobou reprezentoval město Kinšperk, Karlovarský kraj i Českou republiku. Byl to dlouholetý olympionik, setkal se se spoustou řadou sportovců, s Emilem Zátopkem a ostatními, protože dělal lehkou atletiku. A až skončil se sportováním, tak potom byl činovník, jezdil na spoustu olympiád a reprezentoval naše město, náš stát. Co se dneska tady uskutečnilo? Ve výstavní síni radnice města Kinšperk je něco ojedinělého a nádherného. Je tady kus sportovní olympijské historie, které měl možnost i pan Miroslav Štrunc zúčastnit se. Myslím si, že i pro současné generace je to určitá dokumentace toho, jak i tenkrát ty olympiády se uskutečňovaly, probíhaly a co bylo taky součástí těch olympiád, je tady spousta zajímavé dokumentace. Za tomu patří obrovský velký dík, jednak co vykonal pro tuto zemi a i že byla možnost dělat tuto prezentaci formou výstavy tady na městském úřadu v Kinšperku.
Na výstavě je v průřezu vidět nejen sportovní kariéra pana Štrunce, ale najdou se zde i osobnější exponáty, školní vysvědčení, fotografie a další zajímavosti. A také spousta diplomů, ocenění a novinových výstřižků, které dokumentují bohatý život vášnivého sběratele. Účastník 5 olympiád mohl s přáteli a návštěvníky diskutovat nad nepřeberným množstvím sbírkových předmětů. Prvně jsem byl v 76. roce v Montrealu, potom v Lake Placid, v Moskvě, v Calgary v Kanadě znova a právě v Soulu v roce 88. Tak nejhezčí vůbec olympiáda, na kterých jsem byl, byla v Soulu. To byla překrásná olympiáda, bohužel tam byla ta Kaňka s tím Johnsonem, sprinter, světový rekord, všichni pomalu vzhůru nohama, olympijská vesnice, co to byl za obrovský výkon. A ráno jsme se dověděli doping. Všechno se smazalo a takovej hodně špatný dojem z toho byl. Pěkné vzpomínky ale vysoce převyšují negativa vrcholového sportu. Především nejrůznější setkání s legendami českého i světového sportu. A také lidé, včetně těch nejbližších, kteří mu pomohli sbírku soustředit. A de facto manželka mě to začala řadit a řadu věcí prostě jsem vůbec nevěděl, že mě tvoří takový archiv. Takže její zásluhou, to, co tady všechno je, je vlastně z jejího archivu. O dalším osudu sbírky, jejíž jen malá část je v Kinčperku k vidění, má její majitel víceméně jasno. Přece už je mi 88, takže postupně i to, co tady je, takže že to začnu rozdávat svým kamarádům, známým, prostě lidem, abych udělal radost. Obsáhlá výstava bude v Kinčperku nad Ohří otevřena do 26. srpna. Olomoucký ITS Cup má stejnou vítězku jako vloni. Titul obhájila 16-letá Sára Bejlek. Ve finále porazila o 11 let starší Makedonku Linu Georgeskou 6-2 a 7-6. Ambice tady byly vysoké a já si myslím, že jsem tady potvrdila svoji kvalitu a samozřejmě jsem ráda, jdeme makat dál. Nasazená trojka získala úvodní set hladce za 26 minut. Ve druhé sadě měli obě hráčky i kvůli větru problémy se servisem. Bejlek vedla 4-2 a podávala, ale Georgeská se vzchopila a dotáhla set do tiebreaku. V něm ale excelovala česká hráčka. Bez ztráty míčku suverénně vyhrála 7-0. A mohla se s početným fanklubem ze své rodné vesnice Hrušovany nad Jevišovkou radovat ze 4. trofeje na okruhu ITF ve své krátké kariéře. To se nevidí, ale já jsem byla popravdě taky trošku překvapená z toho, jak to šlo hladce ten tiebreak. A samozřejmě jsem ráda. Musím strašně moc poděkovat tady celé organizaci, protože neskutečný areál a podmínky tady jsou superové. A mně se tady hraje dobře, což jsem podle mě ukázala i loni, i letos. A jsem za to moc ráda, že tady můžu hrát a že je tady takový turnaj. Sára Bejlek patří k největším nadějím českého tenisu. Letos vyhrála juniorku na Roland Garros ve čtyřhře. Ve dvouhře se dostala do semifinále. Podle kdysi jednoho z nejlepších deblistů světa Davida Rykla je jen otázkou času, kdy se momentálně 181. hráčka světového žebříčku posune do první stovky. Hrozně se mi líbí, jak hraje, je levačka, jako jsem hrál já, takže jako mám se velmi dobrý pocit a myslím si, že má obrovskou budoucnost. Samozřejmě udělám maximum, abych se dostala ještě líp, ale uvidíme, čeká mě teď US Open kvalifikace. ITS Cup se ve Sportcentru Omega hrál už po 13. Letošní ročník s celkovou dotací $60,000 přilákal na start vítězku 9 Grand Slamů, francouzku Kristýnu Mladenovičovou. Ta ale vypadla už ve druhém kole. Jinak turnaj proběhl perfektně, bez nějakých komplikací. Vítězka byla ta, která měla být a to je hlavní. Počasí bylo samozřejmě trošku náročnější, byly opravdu velká vedra, což pro hráčky, i sběrači a rozhodčí, prostě pro všechny je to náročné. A samozřejmě jsme rádi, že nepršelo a to vedro je přece jenom jako snesitelnější v tom průběhu toho turnaje. Diváci jsou spokojení, dneska bylo podle mě před 200-300 diváků, všichni byli rádi, tleskalo se a myslím si, že všichni byli spokojení. Na turnaji se hrála i čtyřhra. Tu ovládl italsko-burunský pár Gato Monticoneová Nahimanová. Vodní polista Martin Famněra si jako člen národního týmu Španělska přivez zlatou medaili z mistrovství světa v Budapešti. S 33-letým odchovancem Strakonického Feska jsme se sešli na sádkách, na kterých jako mladíček začínal. Popravdě jsem čekal, že budu strašně šťastný, ale vůbec jsem nevěděl, co mám dělat, protože jsem vždycky snil o tom být prostě nejlepší ve vodním pólu
a splnilo se to a pořád jsem tomu prostě nemohl uvěřit, no, takže pak mi to začalo pomalu docházet, když s to odstupem pár hodin vlastně, že jsme to dokázali a že jsme si splnili sen, který jsme měli s klukama. Martina k vodnímu sportu přivedl jeho otec Karel Famněra, který ho začal trénovat. Talentovaný mladík se v České republice brzy prosadil a když přišly nabídky za zahraničí, neváhal a nakonec zakotvil v jednom z nejlepších týmů Evropy ve španělské Barcelonetě. Aby mohl hrát za španělský národní tým, musel mít španělské občanství. Tak mám i české občanství samozřejmě, takže já to tak beru, že jsem vlastně vyhrál i na půl medaily pro Českou republiku. Jeho první zahraniční angažmá začalo na Slovensku. Aby tam mohl hrát za národní tým, přijal slovenské občanství. Tak bohužel v Česku je vodní polo tam, kde je, že není tak populární a nedá se posunout, tak vlastně hned po střední škole, co jsem odešel do Košic, tak jsem dostal nabídku, že můžu hrát za Slovensko a vlastně díky tomu, že jsem hrál na mezinárodní úrovni se slovenským národním týmem, si mě všimli z Barcelonety, ze Španělska a začal jsem hrát vlastně v Barcelonetě a tam mě nabídli opět občanství. Vodní polo se poprvé objevilo v roce 1900 na olympijských hrách v Paříži. K nejúspěšnějším zemím v historii olympiád patří Maďarsko a dále Srbsko, Chorvatsko, Itálie a Španělsko. U nás má vodní polo dlouholetou tradici, ale bohužel v 80. a 90. letech zaznamenalo ústup ze slávy a dnes patří spíše k okrajovým sportům. O to víc vyniká pohádková cesta skromného, ale cílevědomého Martina Famněry, pro kterého je sice Barcelona vynikajícím místem i pro život, ale na jižní Čechy ani jako rybář nedá dopustit.